Po delší odmlce jsme opět navštívili královský psí útulek na Hrombabě, kde čeká 25 pejsků na nového majitele. Některé z nich vám nyní představíme. Kříženec střední velikosti, tříletý pes, je vcelku poslušný a přizpůsobilý. Podle slov ošetřovatelek by si rychle zvykl v nové rodině. Je sice velmi temperamentní, ale dobře by mu bylo jak v bytě, tak i na zahrádce. Druhý pes je opět kříženec. Stejně tak jako předchozí, i tato fenka je přizpůsobilá a rychle by si zvykla na nového majitele. Oba jsou v útulku zhruba 4 měsíce. Přestože se jim v útulku daří dobře, rádi by klec opustili a sdíleli s někým dobré i zlé. Svého nového majitele by se také rád dočkal kříženec belgického ovčáka, který bude v dospělosti o trochu menší. Zatím je to 5měsíční štěně, ze kterého bude jednou dobrý hlídač. Dalším psem, kterému by se lépe dařilo na zahrádce rodinného domu, je pudl většího vzrůstu. Oblíbil si zejména ženy a s muži nekamarádí. Zřejmě dříve patřil nějaké majitelce. Je krásný, ale bude vyžadovat větší péči, časté pročesávání a stříhání. Další dva psy, které vám dnes představíme, jsou Amigo a Agas, rasy husky. Oba psy mají průkazy původu. Husky potřebují více pohybu a jsou i dobrými hlídači. Dobře by jim bylo na zahrádce u rodinného domu. Oba dva mají krásné zabarvení. Na závěr vám představíme křížence knírače a Stafforda, který slyší na jméno Dan. Je velice hodný a přizpůsobilý, ale nemá rád ostatní podnájemníky psího útulku a těší se na svého nového majitele. A kdy si můžete přijít psy prohlédnout nebo hned vyzvednout? Jsme tady každý den, od pondělí do neděle, včetně sobot, nedělí, svátků, a jsme tady od 9 do 14 hodin a ve čtvrtek je prodloužená pracovní doba a to je do 16 hodin. V tuto dobu kdykoliv můžou zájemci přijít, podívat se, vybrat si pejska. Je tady záruka, že přidáte psy opravdu zdravé? Všichni pejsci, kteří odcházejí od nás útulku, tak mají řádné očkování, trojkombinaci, včetně vztekliny. Jsou ošetřeny panem doktorem Pochobradským, který teda udělá základní vyšetření, základní prohlídku, a jsou odblažení a očervení. Tak jste to slyšeli a my ještě dodáváme jednu informaci na závěr. Kdo si osvojí psa z královského útulku na Hrombabě, bude jeden rok oproštěn od placení poplatku ze psů. Návštěvu psího útulku si můžete domluvit i telefonicky na čísle 775 105 275.